chtěl jsem vám říct, že si pamatuju, když jste se seznámili, když jsem Péťu vozil do Prahy za Miladkou a pak Péťa trval na tom, když se seznámil, tak chci říct, že je to strašně krásný, když se zase sejdou a potkají dva úžasný, strašně hodný, super lidi, což říkám, že to tak je. Je to fakt hezký hrozně. A ještě jednou děkuju z celého srdce a upřímně z celého srdce vám přeju hodně štěstí a zdraví, aby vám to vydrželo. Ten med aj sladko kutiť bude. A dvi ti kyslo, ja si to zrý. No! A teraz sa ukáž obránca. One more time, what's your address? They should get there by the end of this week or the next. I'd been thinking about you. Funny how that goes. Looking for my winter jacket. I found your summer clothes. I'm alright, thanks for asking. Summer came and summer's passing. The town, you know it's the same old. There's a lot of talk, but nothing happens. They built a new casino. It's got a busted light. Says welcome. No! I always think about you, especially when it snows. I see you there, your sunlit hair, wearing summer clothes. You know we see the sun for one or two months.